každém zlomku tohoto okamžiku se každý z nás ocitne ve středu soukolí osudu. Osudu, který nám často přináší spoustu nepředvídatelných situací. Jednou jsme to právě my, kteří jsou již na místě události dopravní nehody, požáru či násilí. Jindy často osud zkouší někoho z našich blízkých. A právě v těchto osudech často figurují nejen hasiči, ale i záchranáři a policisté. A právě o nich, ale i o vás, je náš magazín. První díl našeho magazínu pak můžete zhlédnout v posledním zářivém týdnu na vaší televizní stanici Film Pro. Těšíme se na vás.